Dobrý den. Tak nějak na úvod, mám se ten komplikovaný název té přednášky. Já jsem vlastně ani moc nevím, do jakého formátu vstupuju. Viděl jsem jenom tu přednášku Michala Pichoučka. A tak jsem si říkal, jakým způsobem to využít. Nechtěl jsem vás úplně nudit se svým vlastním portfoliem a úspěchy, ale taky možná na základě toho, co vzešlo z nějakých těch dotazníků, který mi ukazovala Kristýna, že trošku postrádáte ty dějiny toho nejsoučasnějšího umění. Jsem si říkal, že bych se trošku pokusil ukázat nějaký nástin toho, co jsem viděl, co se stalo těch posledních 10 let. Taky k tomu vyšly nějaké články a tak dále, co se stalo v té druhé dekádě. A já jsem samozřejmě tohleto 10 let zažil intenzivně sám, takže mám jakoby tu výhodu, možná trošku na rozdíl od vás, že jsem ho prožíval, tak je možná, že to je vlastně to poslední 10 let, který jsem tak intenzivně prožíval, že to nejde úplně prožívat pořád. Jo? To asi taky možná zjistíte, že člověk se prostě v nějakým momentě přestane o to tak intenzivně zajímat, že to nemá čas, nebo se prostě věnuje jakoby jiným tématům. Takže co se budu snažit ukázat, je prostě samozřejmě nějaký subjektivní pohyb, který v tom 10 letí proběhnul, od někud někam. Je to samozřejmě asi z mnoha pohledů napadnutelný. Ta historie není zapsaná, neexistuje. Jo? Z pohledu toho historika umění se zpracovávají teprve ta 90. léta. To znamená ani ta 0., ani ta 10. léta nejsou zpracovaná tady. Je samozřejmě možný, že někdo může přijít říct a říct, říkám, jako by blbosti, jo? Ale budu se snažit spíš ukázat prostě nějaký mechanismy, který by i vám třeba mohli pomoct pochopit, do jakého kontextu vstupujete a vlastně jak ten svět jakoby funguje, jo? Že jak ty věci na sebe nějakým způsobem navazují. A to včetně nějakých jakoby sociálních aspektů. Já se musím tady nazdílet tuto. Možná je taky dost pravděpodobný, že některé ty věci, o kterých budou mluvit, budou znít takový banálně, hlavně asi na začátku, nebo že je znáte, tak mi snad taky omluvíte tohleto. Budou to taky hlavně obrázky, budou to vlastně jenom obrázky, jo? Takže to nejde úplně poslouchat jako podcast, je nutný se na to dívat. Takže to se stalo za posledních 10 let, tak zase, možná je to banalita, ale já když jsem se tak díval na nějaký ty první věci, tak jsem si vlastně uvědomil, že teprve v roce 2010 ta čtvrtá verze toho telefonu iPhone začala mít tu přední kameru. No, že předtím ty předchozí verze vlastně tu přední kameru, která natáčí ten náš obličej, neměly. Jo? A vlastně to původně nebylo vůbec myšlený na ty selfiečka, kterýma se to stalo, ale bylo to hlavně myšlený na ty FaceTimeové hovory, jo? To znamená, aby lidi mohli dělat videohovory. No, to je zase něco, co vlastně i v té literatuře bylo posléze dost často problematizovaný. I v, jako nebyl to samozřejmě první telefon, který měl tu možnost natáčet svůj vlastní obličej, ale to, že tam vlastně jakoby v té době už nebyla ta klávesnice a tak dále, tak se to udělal takový zrcadlo, jo? Což je vlastně možný brát i jako nějaký jako, filozofický element. Vidíte to, jo? Všichni teďka, co ukazuju asi? Ano. Dokonce bylo tak ne, jako z dnešní doby to zní úplně jako neuvěřitelně, jo? Prostě, že byly vycházely články, které jako říkali těm lidem, jak tu přední kameru využívat. Jo? Protože samozřejmě, jak jsem říkal, nebylo to myšlení na ty selfiečka, ale hlavně na ty videohovory. Zároveň v roce 2010 začal Instagram v říjnu, předtím tady žádný Instagram samozřejmě nebyl. A vlastně je i zase z mýho pohledu jako nějakého pamětníka důležitý říct, že já jsem měl třeba taky Facebook až v roce 2009. Jo? Ty mobilní telefony, ty chytrý telefony vlastně nebyly vůbec rozšířený. V tom prvním 10 letí výstavy se fotujeme na foťáky. A i zase možná, jak si někteří z vás ještě pamatují, tak Instagram vlastně vzniknul jako fotoaplikace, jo? Která byla k focení těch fotek s těma ošklivýma filtrama. Takže z toho stala teda ta sociální síť, kterou si všichni z vás dneska nějak znají. A to slyším hroznou ozvěnu, tak si prosím vypněte ty mikrofony. A kdyby někdo měl samozřejmě otázky, tak můžete do toho vstupovat, anebo pak to uděláme na konci.
No, tohle to jsou zase nějaké jako možná dva banální momenty, které ale taky avizovaly nějaký jakoby zásadní přechod v tom, jak to umění vypadalo. A to je něco, co potom se hodně často tematizovalo jako nějaká rematerializace toho uměleckého díla. Myslím, že vlastně aspoň co si pamatuju, já si to pamatuju tak od roku 2005, tak celá ta druhá polovina toho prvního desetiletí byla pořád hodně v zajetí toho těch postkonceptuálních přístupů. A to, co tady teďka ukazuju, je dílo Timura Sikvina z roku 2009, který se jmenuje Projected Black. A v podstatě je to promítaný černý obdélník na projektoru, no, který samozřejmě ten projektor nemůže promítnout, protože promítná černou jenom jako kontrast, takže nakonec to takový šedivý. No, to znamená, je to vlastně nějaký dílo, který se zabývá nějakýma strukturálníma předpokladama té diseminace, ale pořád z pohledu toho konceptuálního umění, který, jak možná se slyšel v takový té hezký definici, není o tom, o nějakých konceptech, ale o těch konceptech toho, co je jakoby to umění. No, to znamená zase o nějakých předpokladech těch, toho umění samotného. No a co je možný vlastně na tom Timurovi hezky vidět, je, že mezi těmi lety 2009 a 2014 se tého tvorba jakoby zásadně proměnila. No, jak jsem říkal, z pohledu té rematerializace, z nějakého imateriálního, materiální, strukturální, proječní plochy k něco, co je vlastně úplně barokní, barokně komerční, marketingovou, veletrhovou formu, no, barevnou a tak dále. Jo, něco podobného je vlastně možný vidět i u jiných lidí, jako je třeba u Martina Kohouta, že, našeho profesora, který na tom díle v roce 2009 ještě pracuje s takovou videosmyčkou vystříženou z toho slavného Antonínyho filmu Blow Up, kde vlastně ten fotograf tam jakoby běhá dokola. Jo, zase je to prostě nějaký strukturální předpoklad té narrativity toho média filmu. Tady v roce 2014 nebo 16 tuším, zase vidíme úplně nějakou jako jiný přístup vlastně k tomu, jak by to umění mělo vypadat. No. A samozřejmě já si myslím, že tohle to je asi, jak taky bylo už hodněká řečeno, ovlivněný právě tím, že ty výstavy začaly jakoby být hlavně diseminovaný prostřednictvím té fotografie. Jo. Lidi začali vnímat prostřednictvím té fotografie, začali je fotit a nějakým způsobem publikovat na těch sociálních sítích. Nicméně tohle to je něco, co zase sahá už do toho prvního desetiletí. Pro mě třeba, a myslím, že pro zase celou naší generaci byl hodně důležitý ten blog, který se jmenoval WeWork a který začal v roce 2006 a skončil v roce 2012. To znamená vlastně velmi brzy po začátku toho. A na začátku vlastně pořád fungoval tím blogovým způsobem, že to byly čtyři umělci, moje jiný Alexandra Domanovič, o který budu ještě mluvit, a Oliver Larik, který se rozhodli, že každý den budou na tenhle ten blog postovat čtyři, no, každé jedno umělecké dílo, který jim přijde jakoby dobrý. No, a ten blog se vlastně možná taky typicky pro ten internet, který ještě nebyl jakoby tak zkomercializovaný a tak rozparcelovaný, stal vlastně hrozně jakoby úspěšným a znám i jako konkrétní případy lidí, kteří třeba jejich práce tam byla publikovaná, dostali 4 nebo 5 nabídek na výstavy a tak dále. Bylo to velkou sledovanost v té době vlastně. A oni to v tom roce 2012 ukončili primárně proto, že vlastně se začali věnovat té vlastní umělecké práci. Jo? Ale zase do toho do nějaký míry vytěžili určitý sociální kapitál. Tenhle ten vývoj taky ved k tomu, že ty, nebo dejme tomu zase zjednodušeně asi řečeno, že vytvořil, nebo začalo se hovořit dokonce o nějakým jakoby vývorkovým typu umění. Jo? To znamená umění, které je vlastně zachytitelný tou jednou fotografií, jak to tady jakoby vidíte. A ten vývor taky dělal to, že vlastně záměrně dával věci, které byly podobné, no, jak vedle sebe. Což zase předtím jakoby do takové míry nebylo. Jo. Ten internet samozřejmě fungoval na těch počítačích a tak dále, ale jako to vyhledávání takhle nebylo tak jakoby stejný, jo. Což si myslím, že vlastně do určitý míry potom vedlo i jako k nějaký problematizaci těch otázek té originality. Jo. Že prostě bylo vidět, že ty umělci častokrát využívají dost podobné přístupy. No, to je taky typický vývorkový dílo, který jsem já vystavoval sám na výstavě Monochrom, je to Sandra Aubrey a Emmanuel Burke. No, je to, takže zase je to vlastně věc, která pořád je do nějaký míry v tom konceptuálním přístupu, chybějí tady ty ručičky, že jo, a zároveň ty hodiny tikají. No, to znamená, zase se to dotýká nějakých ontologických, strukturálních předpokladů času a tak dále, bla, bla, bla. Ale zároveň je to věc, která může úplně bez problémů fungovat na té jedné fotografii. No.
a tak dále. Co taky ten výborku možnost tam dalo vlastně udělat jako keywords, jo, full textový vyhledávání, jste si mohli vlastně koukat na to, jak ty lidi přistupují k nějakým podobným věcem. No, což zase vlastně dneska je úplně jakoby banalita, ale ve své době to prostě nebylo tak jednoduchý. No. Já nevím, kdy přesně začal Google Image Search a tak dále a jakým způsobem fungoval, ale ve své době to bylo taky dost vlastně revoluční. A vlastně i ty umělci samotný, tohle to je práce Olivera Larik Version z roku 2012, hodně začali pracovat s takovou problematizací té kopie a originálu a tak dále. Je to slavný video Olivera Larika, který v té době bylo prezentovaný na hrozně moc výstavách, kde on vlastně ukazal taky podobné obrázky. Jo? A vlastně to jsou jako vlastně i animovaný, jo? Kdy ty vlastně podobné určitý strukturální, narrativní zase významy jsou používané v těch Disneyovkách, jo? Vlastně totožný víceméně, ale ve dvou odlišných filmech. No a celý se to vlastně stahovalo možná i zase k nějakému tématu originality, kopie a tak dále, jo, který taky souvislo s tím okouzlením tím internetem a tou možností vlastně jako copy-pastovat všechno a tak dále. No ale zároveň to pořád ještě teda bylo zakotvené do nějaký určitý míry v tom konceptuálním paradigmatu to zkoumání těch předpokladů, no, toho uměleckého díla. Velkým tématem taky na konci toho prvního desetiletí byla prázdnota. To zase tohle té fotografie z výstavy v Centre Pompidou, která se jmenala Voids a která vlastně retematizovala historicky jednotlivý umělce, kteří se rozhodli vystavit prázdnou galerii. No, zajímavý na tom, ten důvod vlastně, proč jsem to sem dal, je to, že to zase na té fotografii nějakým způsobem zdůraznilo tu architekturu. No. Já jsem dělal nějaký výstav o tom tématu té prázdnoty, který už vlastně zase byly jakoby do určitý míry materializovaný, ale pořád pracovali s tím postkonceptuálním přístupem. Nicméně už v roce 2008 taky začal blog Contemporary Daily, který možná znáte, a který vlastně oproti tomu vývorku, který měl takový komunitní umělecký přístup, se hned jakoby začal profesionalizovat a začal se soustředit vlastně do dokumentace celých výstav, jo? Tedy nejenom jednotlivých uměleckých děl. Možná zajímavý zase je tady, že ten první post byla výstava Kay Rosena v Yvonne Lambert Gallery. Kay Rosen je velmi slavný konceptualista americký. Contemporary Daily je blog, který je z Chicaga. No? To znamená taky nějakým způsobem, přestože aspoň v nějaký době byl vnímaný globálně, určitě jako zdůrazňuje to americké umění a byla to výstava v Yvonne Lambert, což byla velká slavná galerie v Paříži, která taky už dneska neexistuje. No? A taky ten blog možná ještě víc tím, že vlastně začal publikovat fotodokumentaci celých výstav, začal klást důraz na ten způsob té fotodokumentace. No? Já se třeba ještě pamatuju, kdy se výstavy fotily s lidma. No, typicky Contemporary Daily začalo dávat fotografie bez lidí, který vlastně zdůrazňovali i nějaký kontrast jakoby, toho díla a té architektury. Jo? Vlastně to nějaký, začali zdůrazňovat tu bílou kostku, o kterým je tady to hezky vidět zase, jak se tam zrcadlí ten nápis v té čistotě té podlahy. Ale zároveň je na tom hezky vidět, že vlastně i ta fotografická technologie je dost pokročila od té doby. No? To fotka je prostě pořád trošku rozpixelizovaná třeba oproti týhletý. Takže nějakým způsobem to taky začalo vlastně znovu zdůrazňovat tu čistotu toho prostoru, která je nějaký jako modernistický koncept, který jde až naspátek do 30. let, protože taky tyhle ty konceptuální díla, které v té době byly důležitý, to do určitý míry potřebovali, ale pak se taky brzy ukázalo, že vlastně tam funguje velmi dobře malba. No, proto taky možná potom můžeme hovořit o nějakém návratu té malby, která je velmi dobře fotogenická. Zase zároveň ten prostor té bílé kostky jakoby už v té době byl dávno tak zprofanovaný, že začaly používat i komerční butiky jako Apple Store. No, to je prostě, vidíte, že to vypadá trošku jak ta bílá kostka, jak to muzeum, kdy právě ta prázdnota toho prostoru vlastně zdůrazňuje důležitost těch iPhoneů, těch produktů, který tam jsou vystaveny. Zároveň se začíná mluvit o tom, jak jsem říkal, možná ohledně toho přechodu u lidí, jako byl Timur Sikvin nebo Martin Kohout, od toho víc
strukturálního, postkonceptuálního přístupu k něčemu víc vizuálnímu se začalo brzy hovořit jako o postinternetu. To je asi něco, co už jste slyšeli. Jenom možná je zajímavý docela si přečíst tu slavnou manifestační esej od Artio Firkanta, která se jmenuje The Image Object Postinternet, a která vlastně ukazuje zase, co je tam celá řada věcí, ale přestože vlastně i my samotní, a myslím, že ty umělci samotní to v té době vnímali jako právě určitý odklon, jako step, jako krok dopředu od těch konceptuálních tendencí, tak tady v té eseji Artí vlastně zdůrazňuje naopak tu návaznost, jo, na ty konceptuální a novomediální postupy, která vlastně i trošku souvisí třeba s těma slavnýma košutovýma pracema, které si znáte, to je jedno a tři židle. Jo. Zase jsou to prostě určitý verze jedné věci, s kterýma ten původní postinternet hodně často pracoval. Akorát se zdůrazněním ne jazyka, jako nějakého univerzálního kódu toho výtvarného umění, ale právě obrázku, jo? Protože ten internet samozřejmě začal být o těch obrázcích. No, nebo něčeho, co je vlastně jakoby fotografovatelný. Proto taky ta nejjednodušší definice toho postinternetu jsou to vlastně věci, které vypadají dobře na těch fotografiích. No? Ale dalo by se to zase k tomu přistupovat z různých jiných úhlů pohledu. Jo, třeba o tom konceptuální umění, které přišlo v 70. letech, se taky často hovoří z hlediska toho, že ta společnost západní, samozřejmě severní, se v té době administrizovala. Jo? Většina těch prací byla v té administrativní oblasti. To znamená tahle ta jakoby kartotékovost a ta jako administrativní jazykovost se potom taky promítá do toho umění, který na sebe bere tu konceptuální podobu. A stejně tak jako se hovoří o tom, že v těch 80. letech a s tím rozmachem reklamy, o tom máme samozřejmě tu apropriaci a toho Jeffa Koonce a tyhle ty věci. Jako je to nějaký specifický přístup k té historii umění, který asi to trošku redukuje nepochybně, ale jakoby něco na tom asi bude. Takže tady je asi důležitý zase právě ta věta lack of attention to the physical substrate in favor of the disseminating the artwork as idea, image, context or construction. No. To asi můžeme. A zase ten způsob, jakým jazyk byl považovaný za tu nejjednodušší prostředek té diseminace toho umění, jo, toho rozšíření toho umění. A takže to umění na sebe vlastně v této tématizaci toho Artifikanta vzalo tu jazykovou podobu v rámci toho konceptuálního paradigmatu, hlavně taky proto, aby bylo snadno šířitelný. No, což se na tom, jakmile z té zkušenosti internetu se to mění v tom, že ten obrázek je tím hlavním způsobem šíření. No, to je trošku kostrbatý, možná jednodušší nebo asi nejjednodušeji shrnující nějaký manifesty toho postinternetu je tato asi 25-minutová přednáška Timora Sikvina, která ještě je na YouTube, dá se snadno dohledat, kde on na takových slajdech ukazuje vlastně nějaký základní předpoklady toho svého přístupu, který jsou fakt dost podobný tomu obecnímu přístupu. A vlastně souvisely i s nějakýma filozofickýma proudama, jako je ten objektově orientovaná ontologie, spekulativní realismus a tak dále. Jo? Ale zase je na tom taky trošku vidět, jak je to vlastně velmi jakoby zjednodušený. Jo? Tady například toho kontrastu, toho idealismu a realismu, o kterým se právě často hovoří v těch filozofických směrech, že je jakoby nutný překonat tu kantovou vybezenost toho, že svět je jenom v našem vnímání, ale že existuje jako reálně. Je to tady vlastně posunutý čistě na to, že vlastně existuje reálně taky proto, že je vnímaný těma strojima reálně. Jo? Víme, že vlastně stroje jsou schopný nějakým způsobem mít od určitého stupně pokroku nějaký způsob vnímání toho světa, což zase zpětně pro ty umělce postinternetový vlastně znamenalo taky nějaké okouzlení jakoby tím strojem a okouzlení právě jakoby tou objektivní realitou. Jo? Proto i to umění bylo vlastně často vnímané jako, že je takový jako nelidský záměr. No? Jak je tady zase vidět prostě na prezentaci nějakých různých spekter světla, jo? Který vlastně zase by měli dokazovat, že ta realita existuje jakoby i mimo tu naši hlavu. No.
Možná ale ještě důležitější jsou vlastně nějaká návaznost toho postinternetu na různý jakoby evoluční a evoluční i psychologický teorie vnímání. A to jsou vlastně různý experimenty a výzkumy, který potom posledně používá právě i marketingová komunikace a reklama. A to, že například lidi samozřejmě reagují líp na věci, které jsou jakoby animované, no, které mají nějakou oduševnělost. A to je takový ten známý princip toho uncanny valley, jo, že když vidíme tu panenku vlastně, tak jakoby víme, že není živá, ale zároveň na nás nějak působí, protože ji pořád vnímáme jakoby živou. Je tam takový ten zvláštní překlik. Jo, stejně tak něco, co on tady nazývá jakoby ty mirror neurony, zrcadlový neurony. No, to, že vlastně pokud vidíme zobrazení věcí, které na našem těle mají velkou citlivost, jo, to je takový ten panáček slavný nafouklý s těma nafouklýma rukama, rtama a jazykem, tak vlastně zase tyhle ty zobrazení na nás působí jakoby silněji než jiný. No, proto tady ukazuje v tom pravém plánu ty fotografie těch, nebo ty 3D printy těch rukou. Jo? To znamená zase ta ruka, pokud jíme sochu ruky, tak to na nás nějak jako víc působí. Ten obrázek v tom souboji těch jednotlivých obrázků je víc apelativní než ty obrázky, které zobrazují něco, co nemá takový nervový zakončení. No, další typická, zase známá věc je to zrcadlení, nebo plochy, které se jako voda zrcadle, jo? Což tady on ukazuje na té soše Jeffa Koonce, ale samozřejmě to něco, co známe z těch jako wet paint na těch autech, jo? A to obecně asi nejíž na těch autech samozřejmě, jo? Ale obecně všechny lesklý povrchy, které zase nás jako podvědomě psychologicky přitahujou. A to je zase jeho vlastní dílo a zase je to něco, že ta rozteklá, ten rozteklej shower gel axe jako má určitou estetickou hodnotu v tom, že je jakoby nějakým přirozeným procesem toho materiálu. No, to je zase něco, co potom tam dál uvidíme, co hodně často oni používali. No, ta estetika, která jakoby nevychází z té záměrné lidské snahy to nějak komponovat, ale z nějakého přirozeného procesu té materiality jakoby samotný. A což zase není nic novýho, no, to zachycení toho tekoucího pohybu, když tady samozřejmě ukolíbila v úplně jiným jakoby diskurzivním rámci. No. To taky samozřejmě už někdy velmi jakoby záhy okolo toho roku 2012, specificky v těch aktivitách toho kolektivu DIS, vedlo k tomu, že vlastně začali nějakým způsobem si taky pohrávat s tou dokumentací těch výstav, která tady, jak jsem říkal, v tom klasickým a potom v tom contemporary pojetí vlastně byla bez těch lidí, jo, tedy jako nějakým způsobem neutrálně zachycená. A naopak do nich začali jakoby dávat ty postavy jednotlivý, jo, který naopak zase tomu přidávají nějakým způsobem tu atraktivitu. Tady vidíte třeba Amalie Ullman, jak se fotí s tím nějakým kamarádem. No, to je zase nějaký marketing, to je zase nějaký marketingový trik známý, jsou známý ty studie, kdy ty oděvní řetězce platili těm teenagerům atraktivním a dobře oblečeným, aby postávali před těma jejich obchodama a tak vlastně jakoby lákali tam ty zákazníky, když s tím experimentoval v různých způsobech. Jo, třeba tady ta prohlídka výstavy s nahou, jo, postupně se slékající průvodkyní. A kde zase je to vlastně ta pornografie, jo, to lákání toho zákazníka. Nebo vlastně různý umísťování zase těch lidí do těch výstav a pohrávání si s tou zdánlivou neutralitou té dokumentace těch výstav a naopak jakoby její posilňování v tom evolučním boji těch JPEGových obrázků. V té době taky někdy v okolo roku 2014 proběhly dvě velké výstavy toho postinternetového umění. Jedna možná symbolicky byla v Číně, tady v tom Ulens Art Center. Tohle to je přední stránka toho katalogu, který byl volně ke stažení a který vlastně možná zajímavý z dnešního pohledu nějakých jako NFT a tak dále, měl vždycky unikátní číslo a adresu,
z který byl jakoby stažený, jo, který byla embedovaná do toho PDFka, takže vlastně ten katalog, který já tady mám, má nějakou jakoby pseudo originální hodnotu. Když se podíváme na ty díla, které tam byly vystaveny, tak tam zase vidíme ty klasické mechanismy, o kterých nám ty Moore vyprávěl, tam ta transparence, prostě jsou to nějaký organické tvary, v kterých se objevují tady ruce, že jo, a tak dále, nějaká určitá barevnost tam je typická, máme tady, že jo, Kaťu Novickovou s těma hyperrealistickýma fotografiemi těch zvířat, které zase jsou jakoby apelativní na to naše vnímání. Samotného Arti Firkanta, jo, který si pohrává s tou transparentností, překrýváním se s těma gradientama, které v té době byly všudy přítomný, i jako nějakou jako vizualitou toho internetu, jako Palasuo, který teda potom se někam posunul, no, ale zase taky ty typický, vlastně vidíme, že to bylo taky jako velmi ilustrativní na počátku, jo, to bylo vlastně taky jako barevný obrázky. Zajímavé je, že samozřejmě tyhle ty přesahy nějak docházely i do České republiky. Já jsem sem dal schválně výstavu, kterou dělal Jiří Ptáček a která se jmenovala Ruce v roce 2014 a která se právě zabývala tím motivem rukou ve výtvarném umění. Nicméně nebyly tam úplně post internetový díla, byly to vlastně tohle, Alena Kocmanová. Byly to vlastně častokrát dost klasické věci, to je Alexandra Vajta, Hinek Out, nebo věci, které vlastně ty ruce tam byly spíš, dejme tomu, používané jakoby z hlediska jiných motivů, než těch postinternetových, jako určitě zobrazení těch mirodových neuronů. No? Kdy to vlastně byla, do určitý míry to reagovalo na tu přítomnost těch rukou, které byly fakt hodně v té době vidět v tom umění, ale vlastně jí to tematizovalo poněkud jakoby jinak. Nicméně už v té době taky proběhly různé první debaty, které se zabývaly tím názvem a tématem postinternetu. Vyšla A2 k tomu s takým velmi pochybným, teda asi dnešního pohledu, vizuálem a samozřejmě Václav Janoščík dělal výstavu v Kvalitáři v roce 2015. Která ale zase si myslím nebyla úplně, jo, když tady vidíte ty věci, tak to nebyl prostě takový ten čistý německý postinternet. Byly to spíš věci, které se tak jako k tomu určitým způsobem přibližovaly. To zdůraznění té fotodokumentace se potom samozřejmě promítá, jak jsem říkal, i do toho návratu nějaký, nebo návratu malby, která byla taky dlouhou dobu hodně tabuizovaná. Nebo ano? Asi nic. Tak když tak mě přerušte, jo, nestyďte se. Do toho návratu malby, která byla taky dlouhou dobu vlastně tabuizovaná, tedy jsou malby Martina Lukáče ve Fight Gallery z roku 2016. Je to se potom možná zajímavý, nebo se mi to Martin odpustí, že vlastně ty jeho věci jsou fakt jakoby hodně podobný tomu Joshovi Smithovi, který byl součástí těch malířů, kterým se říkalo zombie painters, no, který dělali právě takovou jako vyprázdněnou, záměrně vyprázdněnou, čistě formální, ať už abstrakci, nebo vlastně něco takového napomezí, jako nějakého tašismu a abstrakce, která byla vyloženě dělána pro ty fotografie a byla to vlastně taky možná jedna z prvních hnutí, který bylo založeno na té čistý finanční spekulaci. No, ty lidi byli ve velmi brzkým věku rychle prodaný těma komerčníma galeriema, taky poměrně rychle ztratili hodnotu, vlastně ty kariéry skončily. No, stejně tak jako například David Krňanský používá tohleto rozprašování v té době, který bylo úplně signaturní pro Luciana Smise, který byl vlastně jeden z těch hlavních zombie painterů, který dělal tam ty stříkaný obrazy. Vlastně jako zásadně dekorativní, obsahově úplně prázdný věci, jenom do toho interiéru a jenom na ty fotografie. Další jakoby tou důležitou výstavou v této době, která to tematizovala, to téma postinternetu, byly Speculations Anonymous Material ve Fredericianu. Tady zase nebudeme, vidíme to roztékání a tak dále, tolik ztrácet čas těma jednotlivými dílema. Důležitý spíš bylo, že postinternet
alespoň taky podle mýho názoru, byl to první umělecký hnutí, kdy vlastně velmi mladí umělci, Timurovi a všem těm lidem okolo něj mohlo být okolo 25 možná, se velmi v raném věku vlastně dostali do velkých institucí. A Federice, jak možná víte, je to hlavní muzeum v Kaslu, kde se koná dokumenta. A Suzanne Pfeiffer, ta kurátorka, vlastně tohleto muzeum zase dle mýho názoru jako vlastně první v Evropě otevřela těm úplně nejmladším umělcům. No. Myslím, že nikdy předtím nebylo, byly určitý jakoby hranice, kdy ten člověk mohl vstoupit do těch institucí. Tím ale zároveň to umění taky zásadně z hlediska toho trhu, ale obecně i společnosti evaluovala, což zase vedlo k tomu, že ten postinternet i zase díky tomu, že vlastně byl samozřejmě relativně dost přístupný v té vizuální atraktivitě, která byla založená na té fotografii, že to jakoby fungovalo i pro tu širší veřejnost, se jednak stal vlastně do určitým takovým německým jako národním uměním, jednak vedl k tomu, že se vlastně na něj začalo soustředit celá řada těch berlínských komerčních galerií, který na něm taky vydělali docela hodně peněz. New Gallery je takovým klasickým příkladem. Jo, takže tady máme zase něco, kdy se vlastně ten umělecký systém, který byl dřív založený, tak samozřejmě mezi komerčníma galeriema, muzeema a těma umělcema velmi jakoby zrychlil. Jo? Velmi mladí lidi dostali prostor jak v institucích, tak se dostali do komerční galerie, začali velmi rychle prodávat ta svoje díla. Ten důraz na tu vizualitu se potom nějak přesunuje zase naspátek i do té jakoby marketingové komunikace. Tohle to je kampaň reklamní agentury TBVA pro McDonald's. Jo, vypadá to asi takhle. Je to asi prostě reklama, na který není žádný text, jo, jenom fotografie. Samozřejmě všichni rozpoznají taky ten Big Mac od McDonald's, tak jako ty hranolky od McDonald's. Jo, takže ten brand se vlastně posouvá z toho loga jako spíš k nějaký vizuální identitě samotný. Jo, to jsme se viděli asi potom i na různým tom vymazávání těch log u Nike a tak dále. Tady jenom pro legraci obraz Andrewa Birka, který mám rád jako umělce. To je ten důraz na tu fotodokumentaci a fotografii potom v té době vede i k tomu, že se začíná koukat zpětně na starší umělce, který s tím nějakým způsobem pracují, že v té době hodně byl vidět Christopher Williams, což je americký umělec, který právě pracoval s tou komerční marketingovou fotografií. Jo. To je vlastně jakoby apropriace toho způsobu, jak se ty jabka fotí. Jo. To, samozřejmě není to jakoby o té fotce jakoby samotný, ale je to vlastně o tom žánru, jo, který i třeba tady jo, nějakým způsobem následuje. On tam taky často hodně používá ty color chart a tyhle ty věci. Další takovou umělkyní, která v té době byla hodně vidět a taky bohužel zase záhy dost zmizela, byla Ann Collier, která se zase soustředila na to, jak byly v 70. a 80. letech zobrazované ženy s fotoaparátama. No, to je úplně absurdní, samozřejmě jako v reklamě, ale jak byly vlastně to jejich tělo a ta žensko sexualizovaná v rámci té marketingové komunikace těch fotoaparátů a sloužila jako prodej tomu. Protože ten fotoaparát samozřejmě byl jako prodávaný základně to tvoření těch aktů, ale i jako, jo, prostě to má nějaký široký genderový konsekvence. Asi je těžký si představit, že by taková reklama dneska taky někde vyšla. A postupně to taky vlastně vede k tomu, že celá řada umělců začíná přistupovat až takovým jako filmově kulisovým postupům, jo? Filmově trikovým postupům, kdy ty věci, jako tady, jak vidíte, vlastně jo, jsou dělaný podobně jako nějaký filmový sci-fi kulis. Jo? To znamená, se na té fotografii to vypadá velmi realisticky, ve skutečnosti to samozřejmě vypadá realisticky míň, i když si to hraje jakoby s tím napětím, mezi tím, že tady ten z toho vystupující nějaký jako robotický tvar je samozřejmě jenom vyražený z plastu. No? Stejně jako třeba u té Alexandry Domanovič, kterou jsme viděli na začátku jako jednou z autorek toho blogu WeWork. No? Je to vlastně zase o té vizuální apelativitě toho obrázku, toho JPEGu.
No, ale pak bohužel dochází k tomuhle tomu a to je samozřejmě uprchlická krize roku 2015, ta slavná fotografie toho dítěte utunulého na pobřeží Turecka a možná úplně ne šťastný reakce Ai Weiwei a vlastně jakoby celého toho uměleckého světa, jak se s tímhletím tématem nějak jako rychle vyrovnat. Paradoxní taky je, že v té době vlastně v roce 2016 ten Collective Dis, o kterým jsem předtím hovořil, dostal pozici jako kurátor berlínského bienále, který se, když ho oni otevřeli se všema těma věcma, tady je kus Anny Udenberg, o který budu taky hovořit, se všema těmahle velmi jakoby fotogenickýma věcma, který ale zase zároveň samozřejmě vždycky byly braný jako určitá kritika té marketingové komunikace. Jo? Že tam je taková nejasná hranice, jak u toho kolektivu distakt u mnoha těch věcí, do jaký míry to podléhá tomu mechanismu, že ty atraktivní obrázky vítězí a prodávají ten brand a do jaký míry to ten mechanismus kritizuje. Jo? Nicméně, když oni otevřeli v roce 2016 s velkou slávou to berlínský bienále, tak vlastně se ukázalo, že většina té veřejnosti to vůbec nevnímá jako tu kritiku té brandovosti a toho, ale vlastně to jakoby nechápe, vnímá to spíš jako přitakávání. Jo? Proto taky vyšly různý články, jako ten článek v tom Guardianu, který to bere prostě jako sarkastický vtipy nějakých rozmazlených, privilegovaných dětí. Jo? Velmi málo lidí v tom vlastně vidělo ten kritický subverzivní potenciál. Což vlastně vedlo k nějaký obecný krizi toho celého hnutí, nebo spíš asi k tomu, že se vlastně potom už dál moc nedaří ho instalovat do těch institucionálních prostorů. Jo? Vede to vlastně i k nějakým obecným změnám v tom bienálovým, v té bienálové struktuře, jak se asi už možná už pamatujete dokumenta, že v roce 2017 otevírá v Aténách, což zase taky nebyla úplně úspěšná akce ve všech ohledech a tak dále a tak dále. Abychom se nicméně vrátili asi zase do Čech trošku, tak vlastně celou tu, možná celý to první desetiletí, nebo alespoň tu druhou část toho prvního desetiletí, ti čeští umělci, kteří nějakým způsobem prorazili do zahraničí, byli pořád, jak tomu je asi od začátku 90. let, velmi snadno identifikovatelný jako východoevropští umělci. No? Teď už je to Jan Mančuška, tady vidíte jeho instalaci, která asociuje takový vchod do nějakého panelového domu, který nicméně tam vždycky trošku posouvá, jo, tu východoevropskou identitu, nebo je to Kateřina Šedá, která samozřejmě se prorazila s těma věcma, které byly velmi snadno identifikovatelné, jako je to tady ta její slavná performance z roku 2003, kdy ona přesvědčila ty obyvatele té výsky, z které pochází, aby začaly dělat ty aktivity každodenní společně, to znamená chodit společně na nákup a tak dále a tak dále. Jo, nebo ať je to Eva Koťátková, ale i Dominik Lang, který vlastně prorazil s tou instalací z Benátského bienále 2012, kde začal používat ty sochy, nebo možná už je předtím trošku s ním pracoval, ale každopádně stala to na použití těch soch jeho otce. Tak jsou zase tak typicky jako pozdně modernistický z těho 60. sovětského bloku. A přitom jeho práce vlastně byla mnohem víc jakoby abstraktní, nebo ať už je to jako Miroslav Tichý, který zase následuje nějaký to stereotypní vnímání, ať už je to Jiří Kovanda, jo, který zase se nestal slavným pro tu jeho tehdy současnou práci, nebo pro tu jeho práci z 90. let, ale vlastně se začalo dívat nepochybně i teda v důsledku toho zájmu o ty postkonceptuální přístupy na ty jeho performance z konce 70. let. Takže to jsem jako bych chtěl těma pěti fotkama ilustrovat, že teda všech těch pět, dejme tomu šest umělců, který byli opravdu známí a měli výstavy v zahraničí, to znamená na západě a tak dále, vlastně bylo vždycky, nebo prorazilo, nebo bylo nějakým způsobem vnímaný vždycky stereotypně jako ty východoevropský umělci. Jo? A ten brand
ta určitá známka, razítko té východoevropštnosti tam vždycky muselo být přítomný, i když třeba u Dominika Langa to vlastně nebylo jádro té práce. Zásadní roli taky v tom českém umění toho konce prvního desetiletí a vlastně i první poloviny toho druhého hrál samozřejmě tranzit, který nepochybně následoval ty postkonceptuální jazykově orientovaný narativní strukturu orientovaný tendence, který vidíme, že ještě v roce 2013 pořád, 2014, 2015 pořád vlastně dělají tenhle ten typ toho umění. No, stejný ho založíme na nějakým jazykový reflexi toho média, videa, určitý i materialitě a nějakým konceptuálním přístupu i vlastně s prostřednictvím těch klasiků tohodle toho hnutí. Stejně tak, když v roce 2014 měl tranzit jako celá síť, to znamená nejenom ten český, jo, ale i ten maďarský a rakouský, tu výstavu v roce, teda v Novém muzeu v New Yorku, kdy vlastně oni vystavili takovou kosmickou loď v rámci té výstavy, do které umístili ty díla, tak vlastně z těch zúčastněných umělců si myslím, že byl jako jeden malíř. No. Možná dva by se našli. No, jinak to bylo všechno přístupy, které vlastně byly založeny na té imaterialitě primárně, jo? Nebo na různých způsobech, které vycházejí z toho, z té imaterialitě toho konceptuálního umění. Pamatuji si vlastně osobně tuhle tu debatu kurátorky Anne Schaeffer-Carlson, která potom taky dělala výstavu ve Futuře, a kde je tady vlastně velmi hezky řečeno, jo? Že se zajímá právě o tom, jak lingvisticky prostorově a strukturálně určuje současnou, no, rozvíjení jazyka, který lingvisticky prostorově a strukturálně určuje současnou uměleckou produkci. Ona taky nicméně na té debatě řekla, že vlastně to umělecké centrum, který vedla v Norsku v tom to Kunstcenter, by vedla tak, jako by ho vedla, kdyby bylo kdekoliv jinde na světě. Jo? To znamená, možná jedním z důvodů krize toho těch konceptuálních přístupů taky bylo na ten určitý jakoby univerzalismus. Jo? Ta představa, že se jedná o nějakou mezinárodní síť, která není úplně ukotvená v nějaký konkrétní lokalitě, která potom velmi záhy začala jakoby erodovat. To souvisí se s nějakou postavou toho kurátora, která se dostala do prominence už někdy v první polovině toho prvního desetiletí. Toto je předmluva Nicola Borio k jeho knize Radikant, jo, kde píše, že tu tak začíná vlastně v prvním odstavci, hned říká, že tu knihu napsal v Paříži, Benátkách, Kyjevě, Madridu, Havaně, New Yorku, Moskvě, Turíně a nakonec Londýně. Jo. Takže to vlastně ta představa toho globálního nomáda jako kurátora, který je prostě neustále v pohybu, která je dneska z těch ekologických pozic absolutně neakceptovatelná, v té době vlastně byla tím tou tváří jakoby toho výtvarního umění, který bylo hrdý na ten svůj jako globální nomádský rozměr. Aha, zase tady je taky hezký dílo, který to ukazuje od Rikvita Tiravani, kdy vystavil vlastně ten svůj úplně zaplněný pas razítkama. No, to znamená, ještě před těma 13, 14 lety vlastně jakýkoliv reflexe toho, že tenhle ten způsob života je zásadně neekologický a tak dále, jako má nějaký další jako konsekvence, vlastně neexistovaly vůbec. Ano, pak to bylo vnímané jako pozitivní. Další věc, kterou taky často ukazuju studentům, jak se vlastně obecně ta úroveň diskurzu toho, co je možný říct a neříct, změnila, je tenhle ten případ Karolin Wozniacki, která je teda kamarádkou té slavné tenistky černošky americký Sereny Williams, ale která v roce 2012 na nějakým turnaji, vlastně když oni spolu hráli, si vycpala ručníkem to tílko, aby měla jakoby velký prsa a velký zadek, jo, což je samozřejmě teda ten stereotyp té černošky, a začala tam jakoby tancovat nějaký jako hula hop tanec. Jo. A samozřejmě tohleto nějaký rozruch vzbudilo, byly samozřejmě komentáře, jak tady vidíte, o tom, že to je rasistický, ale jako vlastně všichni to víceméně přešli. Jo? Tohleto, kdyby udělala dneska, jak asi jste sledovali tu debatu
o té slávy v Anglii a tak dále, tak vlastně by dostala ve třeba desetiletý zákaz činnosti a prostě obrovský pokuty a tak dále. To je jako nepředstavitelný, že by někdo něco takového ve veřejném prostoru sportovním udělal dneska. Je to jenom 8 let. No co se to stalo? Takže ten diskurs v tomto ohledu se taky zásadně jakoby změnil a vlastně to samozřejmě souvisí s tím pojetím té svobody, no, že která potom zásadně ovlivňuje i tu představu toho umění, jo? Že ta svoboda vlastně byla vždycky to, že můžu jakoby říct, co chci, a dneska ta svoboda je vlastně naopak, jo? Že právě já vím, ta svobodu mám v tom, že vím, co vlastně nemám říkat, jo? Nebo jak se nemám chovat. No, to je vlastně nějakým způsobem i potom paradoxní možná v tom, je to třeba hezky vidět na těch jako tom americkém politickém spektru, jo? Že ten Trump vlastně stavil tu svoji kampaň na tom, že právě propaguje tu svobodu, zatímco ta demokratická strana, která je vnímána tradičně jako liberální, vlastně se staví proti té svobodě, že on říká, že si může říkat, co bude chtít. Jo? Tam zase dochází k nějakému překlopení tohoto termínu. Ale důležitý je spíš na tom, že prostě ta rychlost toho, jakým se ten diskurs v těch otázkách změnil, jako extrémně. No, dřív nějaký podobný emancipační změny trvaly generace, no, aspoň jednu generaci, dneska se bojíme o 5, 8, 10 letech. Stejně tak MeToo movement. Dal jsem to sem, protože to vlastně do nějaký míry je až trošku strašlivý, že když v okolo toho roku 2018, zase bavíme samozřejmě o americkém kontextu, který než ten evropský. Ale když ten MeToo movement okolo roku 2018 byl na vrcholu, tak v New York Times vlastně publikovali fotografie těch lidí, kteří byli na základě těch obvinění od nějakých spolupracovnic žen nebo od žen obecně vlastně přišli o své pozice. Každý den je tam publikovali a dokonce publikovali jejich konkrétní příběhy. Jo? Znáte, ty lidi vlastně byli úplně jako veřejně pranířovaný za ty akty, které čiž údajně nebo skutečně podnikly. No, což zase je samozřejmě jakoby určitě důležitý emancipační moment, jenom jako, může to někdy vypadat tak zvláštně, jo? Že i třeba z nějakého GDPR jako představ evropských, že vlastně jsou tam přímo ty fotografie. Zároveň je taky jeden asi důležitý příklad možná opět z našeho evropského pohledu, na něj ty lidi často reagují násilně, je příklad sama Duranta, což je známý sochař, který taky vystavoval na několika dokumentách a tak dále, a který udělal už v roce 2012 tuhletu sochu, kterou tady vidíte v pozadí, to lešení, jo, který je v podstatě popraviště. A on udělal několik rekonstrukcí těchto jevištních popravišť, které souvisí s různýma historickými událostmi, a tahle ta jedna, kterou tady vidíte zrovna, souvisí s pověšením, já nevím, asi několika desítek těch indiánských náčelníků, snad můžu říct, někdy v druhé polovině 19. století v Dakotě. A tohleto dílo bylo v roce 2017 vystavené v Minneapolis, který tady vidíte na pozadí té fotografie, ve Walker Art Center, což je takový známý americký centrum současného umění. A když ho vystavili, tak se proti němu strhly jakoby velmi veliký protesty ze strany právě těch Native Americans. No, že ten umělec, který je bílej a nemá vlastně žádnou osobní zkušenost s tím, by o tom jakoby neměl o tomhletom problému hovořit. A jak vidíte, tady se prostě demonstrace, plakáty, velká veřejná diskuze se k tomu strhla a nakonec to vyústilo tak, že to umělecký centrum ve spolupráci s tím umělcem to dílo spálili veřejně. Ho spálili na nějakým historickým místě, kde se vlastně pohřbívají ty věci. A ty Native Americans, ty jejich reprezentanti tomu přihlíželi. Jo? Což je zase takový zvláštní jakoby moment, protože v té naší evropské kultuře je vlastně ta identita toho uměleckého díla nerozknutelná tradičně. Jo? Nemůže se ničit, proto taky vždycky hledíme, že na ty ISIS, jak rozbíjejí ty
předměty v tom syrském muzeu s takovou jako bolestí a proto taky oni to dělají samozřejmě. Jo? Ale samozřejmě ne ve všech kulturách je ta koncepce toho uměleckého díla stejná. No? To dílo je možný zničit, nemá takovou auru jakoby tý nedotknutelnosti, jakou jsme si my zvykli. A to je taky něco, co se alespoň teda v tom americkém prostoru dost rychle mění, protože je to důležitý milník. Stejně tak potom protesty proti obrazu Dany Schutz, což je asi bílá malířka, která namalovala na tom, tady vidíte ten obraz za tím protestujícím, a namalovala Emmetta Tilla, což byl takový 12-letý, já si myslím, že 12-letý chlapec, který byl v 60. letech zlinčován k smrti někde na jihu Ameriky kvůli tomu, že údajně snad zapískal na nějakou ženu bílou. Tak ona ho namalovala taky, nebo tam je ještě ten příběh tomu, že oni ho potom někde vytáhli z řeky a vlastně to jeho tělo bylo tak zohavený, že ho vlastně ani jako nebylo poznat vůbec. A ta jeho maminka se rozhodla jako gesto ho nechat pohřbít, než ho pohřbila, tak ho nechala vystavit v otevřený rakvi, aby lidi viděli jakoby tu hrůzu toho. No, a ta Dana Schutz tohle to vlastně teda namalovala v tom roce 2017 a zase se k tomu jakoby strhla velká diskuze, jestli vlastně má právo jakoby o tomhle tomu vůbec hovořit, protože tam je vždycky to riziko do nějaký míry, že to je jako parazitování. Jo? Jak tady ten pán protestující má napsaný na tričku Black Death Spectacle. Ona se z toho snaží prostě vytěžit nějaký kapitál, jo? Což je potom samozřejmě celá ta diskuze o té kulturní apropriaci. Je to dominantní kultura, vždycky těží nějakým způsobem z té kolonizované. Dobře, zase, aby jsme to trošku přeskočili na zpátek, tak okolo toho roku 2015 dochází k nějakým těm výrazným změnám i v tom českém výtvarném umění. Já myslím, že ta forma je to třeba hezky vidět, když se podíváte na finalisty ceny Jindřicha Chaloupeckýho, tak se tam zásadně ta forma mění. Tady je dílo Romana Štětiny. A zase tady vidíme přesně tu tekoucí, jako tu přirozenost toho materiálu, která je ale daná možná trošku zbytečně klasicky do kontrastu s nějakou tu antickou sochou. No, to si myslím, že tak trošku říká. Vidíme tady věci Barry Kleinhamplový, který zase využívají nějaký render. Jako, jo, vidíme, že ta estetika vlastně proniká Matyáši Chocholi, i když jakoby, samozřejmě dezinterpretovaná i do toho českého umění dost výrazně. Rina Spaulding's. Zároveň s tím, s tou důležitostí té fotodokumentace, o který, jak jsem mluvil, že do určitý míry vedla k znovu zkříšení jakoby tý bílý kostky jako nějakého prostoru, vlastně možná dost i neintencionálně došlo k tomu, že ty galerie začaly zjišťovat, že ten bílý prostor není zase tak úplně ideální pro to vytvoření toho brandu. Alespoň, co si já vzpomínám, tak myslím, že by jedna z prvních, která s tím začala pracovat, byla právě ta galerie Rina Spaulding z New Yorku, kdy oni si pronajali prostor v čínské čtvrti, který byl předtím nějakou jakoby jídelnou a jak tady vidíte vzadu, tak na těch oknech tam zůstaly ty čínský znaky. A oni tam ty čínský znaky nechali, nicméně postavili tam nějakou takovou jakoby jevištní kulisu té bílé kostky, jo, v které začaly dělat ty výstavy. Nicméně samozřejmě na těch fotografiích ty čínský znaky na těch oknech byly vždycky vidět. Jo? A vlastně se ukázalo asi, že to docela dobře funguje, protože každý okamžitě poznal, že to je Rina Spaulding galerie. A taky v souvislosti s tím, že samozřejmě ty nájmy v New Yorku jako i v jiných městech šly dost zásadně nahoru, ty galerie musely jakoby hledat jiný a jdeme tomu levnější prostory, a začali vlastně úmyslně pracovat s tou její charakterističností. No, tady je třeba Ali Ping, Francis Perkins, zase už neexistující galerie z roku 2016, kdy vlastně tam se nesnažili ten prostor jako vyčistit, jo, ale naopak pracovali právě s tou jeho atmosférickou cinematičností, z toho, že to je prostě nějaká stará, nějaký starý jako polorozpadlej dům.
Zároveň vlastně dochází k nějakým posunům i v tom výtvarném umění. Já jsem sem dal Yves Scherera, což je švýcarský umělec, jeho dílo nebo jeho výstavu Honeymoon 2, která byla taky ve Swiss Institute v New Yorku. A co je tady důležitý, jednak to, že se prostě najednou vrátila ta figura, jo, do sochařství. Jako. Figura v sochařství byla úplně tabu snad jakoby od 90. let. A najednou on přichází a vlastně dělá jakoby životní velikosti mermit, jo, morskou vílu. To radikální, zároveň to mi dobře následovalo ty určitý postupy, který ten postinternet vymyslel, jo, že samozřejmě ta věc je taky apelativní, jo, stejně jako ty fotografie a tak dále těch rukou. A zároveň to teda, zobrazuje tu herečku, kterou já teda vůbec neznám, ale která je údajně slavná, která se jmenuje Emma Watkins. A vlastně celá ta výstava byla o nějaký jeho jako posedlosti touhletou herečkou. To jsou nějaký paparazzi, fotky jí a jeho přítele v Tajsku s jeho obličejem. No, a oni potom vlastně tady z ní udělal tu morskou vílu. Tady zase hezky vidět, jo, že vlastně ty printy na těch stěnách jsou ještě takový jako velmi vizuálně postinternetový a zároveň je tady ta figurativní socha, jo, s tím jako dramatickým světlem za tím ocasem. On potom v tom jako pokračoval dost dlouho v těch jejich portrétech, ale mimo to, že teda jsem nějakým způsobem vrátil tu figuru, která byla úplně tabuizovaná, tak tam vlastně byl takový zvláštní pocit, jako takový jako emotivní, nostalgický melancholie, jo, který v té době vlastně vůbec nebyl přítomný, taky proto, že to konceptuální umění a nějakým způsobem všechny tyhle ty emoce z toho umění vymazalo, protože je považovalo za falešný, jo, nebo možná někam můžeme jít až do moderního umění. No, že emoce dlouhou dobu byly dost tabuizovaný taky. No, stejně jako byla třeba hudba ve videích. No, že to prostě dodává nějakou jako falešnost tomu. Tak tady jsem zase to chtěl ukázat, že to do určitý míry jako následuje nějaký ty postupy a přidává to něco, co vlastně do týdeme nebylo. Ty emoce v tom postinternetu nebyly, nebo byly záměrně fabrikované. Ale tady se dostáváme k nějaký jako lirický, intimní zkušenosti té jeho jako lásky k této Emmy Watson. Co se dneska se by úplně neprošlo, ale bylo to tam. No, zase potom ta figura se stává velmi nějaký pornografičnosti, kterou jsme viděli na tom Biennale. Je taky, že lidi jako třeba Renaud Jerez tady v 2013 vlastně pracuje s nějakým nějakou jakoby zobrazením infrastruktury, což tím by bylo taky dost populární. Což je důležitý hlavně z hlediska toho, že ten lesklej průhledný povrch náhle začal nějakým způsobem jakoby erodovat. No, ale velmi rychle to taky překlopí vlastně do té figury. No, tady se vidíte ty špinavý obvazy najednou vlastně začaly fungovat ještě líp než ty lesklý povrchy. Jo? To vlastně do nějaký mě to sem dávám jako určitý podobný tah, jako byla ta atmosférická špinavost těch galerií, tak vlastně k něčemu podobnému dochází v tom umění, jo? Ale zase je to taky možná i nějaký obecný společenský pocit, jo? Že ty hodnoty prostě nějak jakoby erodujou i v důsledku těch krizí, který jakoby zažíváme. Tady zase je hezký vidět, že na té platformě, na tom pódiu zatím vlastně je použitej ten roh velmi stejným způsobem, jako to dělal třeba Jordan Wolfson. No? To si tady jde ten postinternet je tam pořád nějak přítomný, ale někam se posouvá. Jo, a Jordan Wilson se je třeba velmi podobný tomu, jak to dělá Jakub Choma. Ta ještě jednou, Renaud Jerez, se ta propálenost těch obvazů. Sám Jordan Wilson samozřejmě taky začíná velmi brzy dělat figury. No, asi jste možná znamenal tuto tancující robotku, která stála nekonečně mnoho peněz a která zase pracuje s nějakýma těma filmovýma efektama. Jo? Tam prostě jsou tam ty falešný
propáleniny, ty modřiny a tak dále a tak dále. Je tam zase prostě zdůrazněný ten uncanny efekt i tím zrcadlem, jo? Že vy ji nikdy nevidíte do tváře, ale vidíte ji skrze jenom to zrcadlo. No, to bylo takový, že jestli jste to viděli, ty vy, tak tam přijete do té místnosti a začne tancovat a mluvit a tak dále. Jo? Je tam velmi, no, je samozřejmě velmi živá, ale je to robot. No a zároveň se obecně vlastně začíná dostávat nějaká jako ta melancholická liričnost do těch věcí, jo? Jako jsou tady třeba věci M. Rooney, jo? A nějaká rukodělnost, kterou ten internet s těma industriálně zpracovanýma, tedy ten postinternet s těma industriálně zpracovanými povrchama úplně vymazal. No, tak se prostě zase za několik let se úplně vrací. Ty věci M. Rooney mají takovou i zvláštní jako devadesátkovou nostalgii, tý patiny, no, a těch věcí. No a pak už v roce 2016 vlastně probíhá ta výstava na 15 Orient Avenue, kdy oni vlastně na tom brooklynském dvorku postavili tuhletu jako hrázděnou německou chaloupku, no, ve který potom začali vystavovat ty věci. Dělal to White, Laurent Kurz a Ben Schumacher. Ben Schumacher byl vlastně taky jeden z těch představitelů toho jako možná pozdního postinternetu, který pracoval s tou infrastrukturou, říkal s tou plambeři tehda. Jo? A tady zase vidíte, že vlastně pořád pracoval s těma transparencema. Je to nějakým způsobem dost jasně rozpoznatelný, ale hned o dva roky to úplně prostě překlápí někam do té zvláštní jako folklornosti a rustiky. No, zase bychom se mohli jako bavit o tom, jestli je to vlastně jenom strategický tak, že něco, co vlastně bylo do takové míry neakceptovatelné, bylo možné jakoby vytáhnout, nebo že to vlastně má samozřejmě asi i nějaký jako filozofický a jiný asociativní konsekvence, jako ten středověk a ta vesnickost a tohleto, jako zase jako nějaký protiklad jako tomu všudy přítomnému internetu. Laurent Kurz taky samozřejmě dělá figury v té době, jo, se to posouvá k těm strašidlům. Další lidi, kteří jsou v tomhletom okruhu, je asi specificky Paul Gondry, což je taky syn toho slavného režiséra. Jo, tady vidíte takovou jako pohádkovou panenku, ale zároveň vlastně na té výstavě tam byly věci, které pořád byly v takovém tom jako zvláštně ekologickým infrastrukturálním módu vedle těch panenek. V 2017 dělají něco podobného v Bazileji, což viděli skoro všichni návštěvníci toho veletrhu, zase tu hrázděnost tam jakoby mají. A od těchto těch věcí už je vlastně potom jenom kousek k Markovi de Longovi, ani Slámě a všem těmhletěm lidem, který vlastně v tom českém prostředí dneska pracují s tou fantazijní pohádkovostí, jo? Ale vlastně i jako u Marka a u Anny je to zároveň jakoby určitý statement toho dostat se na nějakou jako bazální reflexi toho umění. Jo? Že to umění možná od nějakých, já nevím, 30. let prostě ho mluvilo o těch velkých společenských tématech, jo, o těch utopiích a tak dále. A oni se jako vlastně jako určitý manifest tou jakoby rukodělností, někdy až takovou jako babičkovostí, jo, a tím zájmem o tu pohádku a o to hobby vlastně snaží jakoby dostat spíš na nějaký podvědomí struktury toho vnímání toho diváka. No, stejně tak, jako byly třeba slavné strukturální analýzy pohádek. Jo? Jsou tam určitý archetypální motivy, které se objevují ve všech kulturách, nebo ne úplně ve všech, ale prostě jsou tam nějaké podobnosti určitý. No, tak to je zase prostě nějaký jako poziční tah k tomu, co dělají. No, stejně tak jako Štěpán Brož z Brna, jo? A nebo vlastně celá řada těch zahraničních umělců, který dneska dělají takový ten zvláštní jako pohádkový symbolismus. Tarvuk třeba, no? Tady zase vidíte, že tady je pořád ta figura, jo? Je nějaký jako infrastrukturální střeva nebo něco takového, ale zároveň je to vlastně už celý v tom symbolismu a nějaký jako mytologii.
Nicméně, zároveň mezi tím ta figura existuje i v zdůraznění toho já, nebo toho self, jako asi anglicky by se dalo říct. Samozřejmě v té slavné instagramové performanci Amalie Ullman, která byla vlastně jako banální do nějaký míry, že jo? Protože to nedělala nic specifického, co by nedělali všichni ostatní, ale dokázala to prostě nějakým jako pervertním způsobem o kousíček posunout a vytvořila tuhle tu postavu té jakoby holčičky, jo? Která v té performanci prochází nějakým coming of age a nějakým jako vývojem přes transplantaci prsou a tak dále a tak dále. Jo, což je taky ale asi hodně důležitý z hlediska pojetí té performance, která vlastně tradičně, jak v tom, jak vznikla a jak jste viděli u Kovandy a tak dále, na konci 70. let byla o nějakém autentickém prožitku. Jo. Ten performer prostě zažívá nějaký autentický prožitek, který sdílí s těma divákama, ale nehraje to. Jo. Není to divadlo. Jo. Je to vám Jiří Kovanda vždycky řekne, že všechno je ne to divadlo, ale zatímco tady je to právě to divadlo. No, ta autenticita se úplně rozpadá. No, a rozpadá se asi taky samozřejmě v důsledku toho, že ty sociální sítě ji nějakým způsobem zrušily. Přestože ten Instagram na té autenticitě a její jakoby monetizaci stojí, tak tím ji vlastně jakoby likviduje. A myslím, že pro tu možná vaši generaci je to vlastně jakoby symptomatický, jo? Že tyhle ty představy ty upřímnosti a bezprostřednosti, který pořád třeba moje generace měla, nějak jako byly rozrušený tím, že vy jste v tom konstitutivním věku pubescentním, vlastně asi už většina z vás byla nucena teatralizovat tu svoji životní zkušenost na těch sociálních sítích. No? A takže to zároveň prostě souvisí s nějakýma změnama nějakých základních termínů, jako intimita a tak dále. No, zase tady vlastně i u jiných umělkyní, který pracují s tím jakoby vlastním já, je tam zase nějaká taková zvláštní jakoby nostalgická poloha, jo, to Bunny Rogers tady ukazuju, která se zase jakoby vrací možná do nějaký trošku jako devadesátkový naivní estetiky a jakoby záměrní stylizaci do tý, jako, do toho dítěte, jo? do tý, jako pubescentky, jo? Možná až jako byl Lolity tady, zase Bunny Rogers Prodigy, to je zase až na hranici jako by tý pornografie. Do nějaký míry. Potom jenom tady pro srovnání zase, co potom DIS použili v sérii těch marketingových vizuálů pro berlínský bienále. Jo? Zase je to nějaký jako ten food fetish, jo, jako abstrahovaný a zároveň využívaný jako pro tu, ale to nějaká apropriace tohoto pornografického mechanismu využívaná jako v tom umění, jo, ale je to velmi nejasný, do jaký míry je to kritika nebo přitakávání, jo, stejně jako samozřejmě ty debaty okolo té Amalie Ullman byly primárně z toho titulu, jestli to je feministický, jestli to je kritika týhletý jako jestli ta postava té holčičky, kterou ona vytváří, je vlastně kritizuje tuhle tu sexualizaci té nevinnosti, jo, která je zase klasickým mechanismem, jo, v té komercializaci všeho, jo, že vlastně to mládí je extrémně sexualizovaný, nebo ještě víc ta nevinnost jako vlastně je eroticizovaná, jo, protože ty děti jsou bezbraní, nemůžu se bránit, tak vlastně jako je tam nějaký tenhle ten moment toho, a nebo jestli tomu vlastně přitakává. Jo? A ona záměrně, a to myslím, že je to asi nejlepší na té její práci, je, že ona nikdy k tomu ten jasný statement nedala. Ona nikdy neřekla, že to je tak nebo tak, což je taky zásadně odlišný od všech těch vlastně feministických umělkyň 90. a 0. let, už to Orlan nebo jiný, jo? Který vždycky to vlastně mají, že mají ten diskurzivní rámec, to znamená, jo, mají tu teorii a mají tu práci. No, ale tady to vlastně není jakoby jasný. No, je to záměrně protikladný, záměrně ambivalentní. No, nebo tady v těch pozdních věcech od Bunny Rogers. No, ale taky to zase souvisí s tím, že samozřejmě jakoby to lidské tělo je prostě atraktivní obecně. No, a potom se, jako zase pokud se bavím o nějaký jako
evolučním soutěžení těch fotografií na tom internetu, tak samozřejmě ty pornografický vítězy, jo, to je vidět asi všude, na, si otevřete TikTok nebo cokoliv jakoby jinýho. A s tím samozřejmě potom pracujou i ty umělky, jako je Anne Imhoff, a vlastně celý ten návrat tý performance, která už ale není tou performance ve smyslu těch 70. let a autentického prožitku, ale je divadelní. No, a kdy vlastně ta Anne Imhoff to zase staví na takovém tom klasickém mechanismu, že pouze umisťuje ty lidi do toho prostoru a oni tam dělají nějaký, jako, nebo ty atraktivní lidi samozřejmě do toho prostoru, jo, nejsou to neatraktivní, i když jsou specifický, jo, možná, že úplně nepodléhají těm ideálům krásy, ale tak nejsou neatraktivní, jsou nepochybně atraktivní a dělají tam nějaký aktivity, které souvisejí s tím konzumem, jako jo, do nějaký míry a vlastně vytváří to prostředí a samozřejmě to je extrémně chytlavý, proto taky to tak funguje dobře. No, stejný příklad Donny Huanky, jo, jako do nějaký míry tak to všichni hezky fotí. No samozřejmě je tam nějaký subverzivní moment, ale je to vlastně akt, jo, jako ve své podstatě. Je to pořád to nahý ženský tělo, jako který funguje. Prostě ať už je pomalovaný a bavíme se o nějakým, jako, jo, ať už je to možný brát, že to je kritika vlastně toho, nebo ne. Tak jsem sem dal takovou, jako, tak jsme skoro na konci. Takový vtípek instagramovej. A to je právě specificky zase něco, co hodně vidím i u těch, i u vás studentů, ale obecně v tom je právě takový to záměrný jako oscilování mezi tím zůstáváním v té teenagerovosti, jo? A vlastně tím, že jste do nějaký míry hodně nezodpovědný, ale zároveň jako záměrně a vlastně se stylizujete do té role těch teenagerů, ale zároveň jste vlastně hodně chytrý, máte ty informace, které předtím ty lidi neměli, jo? Máte nějaký rozhled. No, vlastně postrádáte tu naivitu možná. Možná jste o tu naivitu přišli ještě mnohem dřív než my. My jsme byli mnohem jakoby naivnější, si myslím. No a taky to, že si vlastně do nějaký míry možná uvědomujete, že to mládí je ten kapitál, jakoby, jo, dneska. Já jsem si to třeba neuvědomil. Já jsem se ani neuvědomil, že jsem mladý, než jsem ze star, jako, jo, že to vůbec, tak jsme to vůbec nevnímali, jakoby, do nějaký míry. No, ale pak je taky ještě, my jsme to nějak ukončili, shrnuli, co teda se ještě stalo, tak samozřejmě souvisí s tím, co bylo řečeno předtím, i ten cancel culture movement, zase specificky v tom americkém a anglosaském prostoru, jak tady z toho článku možno vidět, tak i některé hvězdy post-internetu, jako John Ruffman, se vlastně staly v poslední době obětí tohodle toho jako hnutí, který se snaží, že jo, vlastně zlikvidovat, jo, některý ty problematické osobnosti nebo eticky problematické osobnosti na té kulturní scéně. Zároveň aspoň v těch posledních dvou letech se vrací něco, čemu se říká identity politics, to znamená politika identit, což je vlastně terminus technicus z umělecké historie konce 80. let. Můžete si to dohledat, byli umělci jako třeba Janin Antonín a tak dále, kteří právě pracovali zásadně s tou jejich vlastní identitou, ale tak, že ty díla jsou jakoby alegorický do nějaký míry. No, není to vlastně jakoby explicitní, ale všechno je to vždycky čtený skrze tu identitu toho umělce. No, Felix González Torres by třeba mohl být jedním příkladem. Já to tady teda nemám, ale možná znáte třeba to jeho dílo, ty dvě hodiny, které se ty dvě stejné hodiny na zdi, které se vlastně postupně rozcházejí, jo? Kdy ta informace, která umožňuje to čtení toho díla, je ta identita toho umělce jako homosexuála, který má AIDS a vlastně potom na něj umírá taky. Jo, u těch žárovek, u těch různých sérií, těch lamp, kdy ty žárovky postupně praskají, nebo u těch hromad těch bonbónů, kdy ty lidi si berou ty bonbóny, které symbolizují ty jeho bílý krvinky. Ale tady máme Paula Maheke a zase já jsem to sem dal spíš proto, že jsem chtěl ukázat, že jednak je tady samozřejmě zase ten důraz na tu performance, no, ale i jako by vlastně tu performance tý přítomnosti toho black body, jako, no, že no, tý identity toho black body, ale jako taky v tom, že to je samozřejmě on sám, no, což si myslím, že i z hlediska nějakých ekonomických podmínek toho uměleckého provozu
samozřejmě vidíme mnohem víc a víc zase se vrací to já samotný, protože je jednodušší jako vykořisťovat sám sebe nebo používat sám sebe, než si zaplatit jako Anheimhof nějaký modely, s kterýma pracovat. Jo, to samozřejmě není, to není dostupný nikomu skoro v tom uměleckém světě. No, ale zároveň jsou tady vlastně pořád nějaký motivy, které jsme taky zase viděli jakoby, jo, předtím, které tady zůstávají ty motivy té transparence různých jako nápisů a tak dále. Kdy on jakoby vlastně to samozřejmě nějakým způsobem vychází pořád z té estetiky, která v té době byla, jo? Z té pozdně postinternetové estetiky. A je tam jakoby ten tanec, jo? Taky dost důležitý, který je skoro všude přítomný. Wu-Tsang, další zásadně prominentní umělkyně, zase pracující s tou identitou, ať už genderovou, nebo jak genderovou, tak etnickou. Poslední dílo, který bylo Lafayette Anticipation v Paříži, kde je zase jakoby jednak zajímavý, že ty postavy se tam procházejí takovým jako pouštním tmavým světě, mají ty vlasy nagilovaný, jo? Jako kdyby prostě tam byl zase nějaký slis nebo nějaká jako erozivnost, nějaká jako, nějaký hnití toho, jo? Taky jako mokrým prostředí. A zároveň je to zásadně jakoby divadelní, vlastně podobný těm tý divadelní estetice 80. let s tou zásadní inscenovaností, jo? Že to zase posouvá od té autenticity k té extrémní divadelnosti, možná i zase z nějakých jakoby představ jako Butlerový a jako performativu, který teda u té Butlerový vůbec není performance, jo? Ale jakoby, jo, že vlastně každý to já je nějakým způsobem jakoby hraný, jo? Ale zase by se to dalo vlastně i navázat na to, že třeba, že jo, je zajímavý, že já zase už to trošku nestíhám, ale že třeba ten TikTok není vůbec o té autenticitě, že jo. Tím, co Instagram byl zásadně postavený na té představě autenticity, tak TikTok jako sociální sítě právě jenom o tom hraní. Jo? Že to všichni tam jakoby hrajou, všichni se stali těma hercema a inscenujou ty scénky, které tam jakoby potom nahrávají. Stejně tak jakoby Victoria Sin, další důležitá představitelka, jo, ta prostě ta extrémní stylizovanost tý postavy, je to prostě taková normální hubená holčička a pak se, nebo no, holčička, to by se jí nelíbilo, že, nicméně, jo, vlastně vůbec to neodpovídá její tělesnosti, to, jak se stylizuje do týhletý jakoby drag queen do určitý míry. No. Ale zase je důležitý si uvědomit, že stejně jako ten postinternet vlastně byl velmi rychle zkomercializovaný těma nejen berlínskýma galeriema, tak stejně se tak děje s tou Identity Politics. Zajímavá je třeba Soft Opening, zase nová galerie v Londýně, která vlastně dělá zásadně identitární věci, ale zásadně komerční věci. Ryan Driscoll, současná výstava, jo. Je to úplně jako klasicismus, akorát postavený na tý jakoby gay identity. No, což je zase nějaký moment, který hodně vnímám, je vůbec na ta akademizace té umělecké formy. No, že vlastně dneska není žádná forma jakoby radikální. No, nebo v té představě, jak to v té modernistické představě i jako literatury a tak dále, jo, kdy to subverzivita toho umění spočívala v té radikálnosti té formy, tak dneska jsou skoro všechny ty formy, které vidíme vlastně velmi akademické. A abychom to teda nějak ukončili, tak do určitý míry už se vlastně se vrací ten konceptuální přístup, jo, který ale zase je posunutý tím kontextem do té identity politics. Jo, tady budu ukazovat, nebo tady v případě toho Ima Abbasi Okona, jo, je to vlastně ready-made, samozřejmě to série těch větráků, který víc industriální produkty jsou nevyestetovaný, ale vlastně jako v tom diskurzivním rámci odkazují k tomu nedostatku těch jako uškrcených, jo, zalehlejch policajtama Afroameričanů. No? Takže vlastně je to zase jakoby alegorie do nějaký míry na tu věc, ale jako výtvarně je to vlastně zásadně redukovaný. Podobně Caroline Lazard a tyhle ty reproduktory, který vysílají takový jako, jak se tomu říká, není to white noise, jako není to, je to hluk, ale je to takový jako utišující hluk. Jo? Je to zase prostě jako určitá alegorie těch genderových stereotypů, který jsou jako všude přítomní okolo nás a vlastně utišují nějakou jako možnost určitý komunikace.
A nebo potom klasicky už Cameron Rowland, jo, kdy zase ty fukaře jsou zase symbolem toho nedostatku toho vzduchu těch jako udušených, ale zároveň jsou potom ještě jako vykoupený od té americké policie, jo, jako v nějakých aukcích a vlastně je k tomu jako dost výrazný jazykovej, jako to dílo má dost výraznou jako lingvistickou část, kde se tato ten proces vysvětluje, jo, stejně vlastně dost podobně jako tohleto, kdy ten název je jako hrozně dlouhý, no. No. Takže to je asi všechno. To bylo dost intenzivní. Tak nějaké dotazy? Dobrý den, děkuji za přednášku. Já možná jenom úplně takový rychlej dotaz, jak jste říkal, že se od 90. let někam ztratila ta figura. Tak kam ona se ztratila? A tak jako to je zase vždycky otázka, no. Jako samozřejmě, že to já to zjednodušuju. Jako jasně, jasně. Ale tak jako že to je právě ten jako ten paradox toho umění je, ne, že je vlastně hrozně normativní. No? Že se tváří, jako, že je svobodný, ale ve skutečnosti je zásadně normativní. A myslím, že to je vidět třeba dobře na těch jako, sochařských figurativních ateliérech na AVU. No? Jako, když se dostali úplně do naprostý jako myšlenkový a společenský izolace na té akademii, protože prostě ta jakoby ta realistická figura, jo, samozřejmě tady, když se bavím o tom Eve Sheridanovi nebo těch jiných, tak oni k tomu přistupují úplně s jiným diskurzivním rámcem. No, jakože to, oni to dělají právě proto, že to jakoby je chytlavý, ale ze stejného důvodu to bylo opuštěný, jo. Bylo postojový rámec. Jo, že to vlastně byla ten pomník jako de facto, jo, nebo to řemeslo do nějaký míry. No a to je jakoby pořád žijeme jako v tohoto titulu jako v nějaký době těch postojů, jo, že možná to nejjednodušší, jo, že často se o tom bavíme a tak dále, všichni říkají, že dneska to umění je konceptuální, že musí mít nějaký koncept, jo, ale spíš musí mít nějaký postoj, jo, už jakoby dlouho vlastně. A ten postoj může být buď ten politický, jako ideologický, ale může být i z hlediska toho média, jo? To je postoj k tomu sochařství nebo postoj k té malbě nebo tak dále. Jako. No a jelikož tady u té jakoby figury tam ten postoj vlastně nějak jakoby nebyl, že jo? Nebo se to bralo tak, jako, že se ta figura dělá. Protože to je prostě ten základ toho sochařství, jo? Od toho jako Empedokla nebo tak, jo, tak ten postoj tam prostě nějakým způsobem, nebo proto se ty lidi dostali do té myšlenkové izolace. A pak to taky samozřejmě souviselo s tím, že, jo, ale nevím, proto jsem třeba dělal toho Gebauera, jo, v té Národní galerii, jsem chtěl takové ukázat, že to vlastně je jako zajímavý z různých jiných, jo, ta figura byla, že jo, profanovaná taky tím komunistickým režimem, jo, jako vlastně jiný než figurativní sochařství nebylo akceptovaný, nebo potom bylo v nějakých jako takových lirických, jako jo, jako alegorických věcích na polo, jako někde, jo, stejně jako nějaký ten pozdní modernismus. Jo, takže z tohohle toho asi, jakoby, hlediska to vlastně zmizelo, jo, úplně, jo, ale zase z nějakého, samozřejmě nějaký sféry toho akademického umění. Mm-hmm. Jo, ale jako jsou různý ty umění vedle sebe, to, co já tady vysvětluju, jenom nějaký ten, jako... Jistě. Jo, super, děkuju. A to je stejný, ale, ale taky zase, nebo jednu věc, kterou jsem tam chtěl ukázat, je to stejný s tou malbou, že v té malbě taky nebyla ta figura vůbec. Že? To je stejná situace skoro. Jo? Nebo byla v trošku v 90. letech jako v rámci
nějakého takového toho filmového uvažování, jako dělá právě třeba Igor Korpačevský, nějaký ty filmový záběry, jakože vlastně to zase z hlediska té dekonstrukce, té narrativní struktury filmový, která je namalovaná. A pak vlastně zase to dost jakoby zmizelo. Ale ten problém je, že to je vždycky dvousečný, jo? Že přesně dneska vidíme, přesně, když jdu do galerii jakoby v Paříži, tak všude je figura a je to prostě úplně jako, je to prázdný, jo? Je to jenom proto, že to samozřejmě funguje, jo? Zase, že ta figura prostě vždycky funguje. Jo? Takže tam šlo spíš o to, že, nebo taky možná to, co jsem se snažil ukázat, jo? Že jsou to taky takový paradoxní mechanismy toho, že vždycky to jedno osvobození, no, že se od něčeho osvobodíme, jako osvobodíme to umění od toho závazku vůči tomu, být atraktivní vůči tomu divákovi, no, což dělá to konceptuální umění, se snaží jakoby odstranit, nebo zase, když to zjednodušuju, jo, odstraní tu hudbu, jako odstraní ten, jo, tu tělesnost, jako chce to prostě vyčistit jakoby na tu čistou myšlenku, no. A tím vlastně jako vytvoří úplně jinou ideologii, která je úplně stejně normativní, jo, jako ta předchozí, jo, a vlastně je stejně restriktivní. Já říkám, jako já fakt, když jsem před 10 lety, prostě nebyly žádný videa, kde byla hudba, jo, vlastně to bylo neakceptovatelné, protože to je prostě komerční postup, není umělecký postup, jo. A, ale jakmile se jednou, jakoby ten, ta ideologie vytvoří, tak potom je prostě zase ta příležitost, že přijdou jiní a začnou to tam vracet, jakoby, jo. Ale třeba z jiných pozic. Jo? Dneska je to prostě všechno hození té identitární politiky, nebo velmi často. A nebo zase potom je otázka, nebo aspoň na tom jako severozápadě, jo? Otázka jako, ale i v Čechách, jo? Zase máme tady první generaci nějakých jako vietnamských umělců, kteří se tím zabývají, tou jejich vlastní identitou, jo? Z velmi podobných pozic, jako tomu bylo v těch 90. letech, nebo tak. Jo? Takže tam jde spíš takový problém v tom, že vždycky to osvobození se velmi často stane tím něco, co má osvobodit. A to je obecně v té společnosti, ne? Jako sexuální revoluce měla osvobodit tu tělesnost a vedlo to jenom k té pornografii, že? Nebo k té prostituci, že se toto zásadně jako zkomercionalizovalo. To, co bylo ta ideál toho ráje, jako kde lidi budou se moci milovat, jak budou chtít mimo ty jako viktoriánský, jako puritánský postupy, musí být pana a manželka, nakonec vedlo jenom k tomu, že to, co se uvolnilo, prostě bylo okamžitě spolknutý tím systémem té ekonomické směny a stala se z toho prostě komodita. No. Takže do nějaký míry je zase jako možný se vrátit k tomu puritánství, protože vlastně to je do určitý míry jedinou odpovědí na ten, na to, jako, na to zásadní jako komodifikaci té sexuality v jakýkoliv podobě. A takže skoro pořád je to takhle nějak jako... No a pak, co vám to taky chtěl, jakoby, tak jako jeden důvod, proč jsem to chtěl taky ukázat, je, abyste si s tím asi nalámali tolik hlavu, jo? Že, tak já mám někdy trošku pocit, jakože, jo, protože ta rychlost těch změn je tak veliká, že se to stejně nedá. Prostě. Nejde to následovat, ani to samozřejmě nikdy nebylo udržitelné, většina těch umělců to někdy přestane a začne se věnovat jenom té své práci, jo? Že přestane sledovat ten kontext. Jo? Ale zároveň jako je to stejně, a vždycky to tak asi bylo, že to je součástí té své generace. Jo? To znamená, spíš si myslím, že byste měli pochopit, o čem ta vaše generace je, něco si z toho vzít. Nejdete taky, to říkám taky pořád, nejdete sami, jdete společně. Jo? Vy, co tady spolu studujete, budete s tím životem procházet dohromady. Jo? No, takže byste měli vytvořit nějaké ty skupiny a sítě a tak dále a jít jakoby spolu a zabývat se těma společnýma tématama, protože to taky je komunitní záležitost. No, ty trendy nejsou jenom špatný, jsou i dobrý v tom, že to znamená, že se tím tématem zabývá víc lidí, kteří víc jakoby vědí jako v jakémkoliv jiném oboru lidského vědění. No, ale taky jako samozřejmě do určitý míry je nesmysl jakoby se snažit být pořád aktuální a sledovat, co se děje, ale jako v nějakým momentě je důležitý taky se trošku jako uzavřít a soustředit se na tu svoji práci. Nebo se to spíš stane stejně přirozeně. No.
Jo, jo, já si myslím, že tohle to máme všichni takový nebezpečí, jako jako sledovat, co se okolo nás děje, anebo spíš právě ten příval zvenčí, kdy člověk může furt jakoby být přehlcený prostě nějakýma věmama, nějakýma novejma prostě novejma dílama, novejma prostě názorama. Takže to je hrozně nebezpečný, že ty tak jako působí na nás všechny, si myslím, tak skoro až jako nějakým demotivujícím prostě způsobem, no. Jo, to já jsem si všiml. Že je určitě nejlepší na to nějak, přes to nějak jako přenést se přes nějaký jako FOMO, přenést se přes nějaký nějaký tyhle ty jako osobní problémy. nějaký získat nějaký nadhled a jakoby vážit si ty svý práce. Jo, to určitě. Toho jakoby se snažit vhlídnout úplně. Ale nebo já taky, tam prostě tak jste přehlcený obecně těmi informacemi. No. Ale zase tam šlo o to, že příjem velmi nedávno, když jsem chtěl ukázat, my jsme byli hladoví, já jsem byl hladový potom. Když mi bylo, já nevím, jako vám, tak kamkoliv jsem přijel, tak jsem šel a viděl, prošel jsem všechny galerie. Protože ten internet nebyl, ne? Jako rozumíte, jo? Nebylo to tam prostě. Jo. Takže jsme to jakoby chtěli, ale teďka je to zase příliš. Jo, takže, ale tam jde zase taky, já myslím, že to je, že taky jde o to, přesně o tu práci s těma informacemi, no? To je něco, jako třeba lidi mají, to je stejný u jiných. Jako, nemusím přečíst každou knihu od první do poslední stránky, ale můžu ji třeba prolistovat. Musím, aby, jo, že do určitý míry je pořád důležitý se naučit pracovat s těmi informacemi tak, abych byl schopen chápat ty referenční rámce, jo, viděl ty obrysy. A nemusím vidět do hloubky, nebo jenom tam, kde potřebuju, ale měl bych být schopen vnímat ty obrysy. A to je třeba to, že se mi přijde, třeba se mýlím, jo, že třeba aspoň naši studenti přijde, že jako nečtou, nebo prostě mají problém přečíst něco, co je víc než jako, jo, jedna stránka. Ale zase to neznamená, že musím u toho sedět a opět to číst jako jedna, dva, tři, čtyři, ale musím prostě, jako ta kniha je taky nějaký formát, jako, kterou prostě jako můžu si z ní přečíst kus a aspoň jako bych měl pochopit, jako, co ten autor tím chtěl říct. Jo. Stejně jako u toho videa v té galerii si vidím 30 vteřin nebo jo, nějaký kus a pochopím, mám se nějakou impresi. Jako. Takže by to zase nemělo, jako by, nemělo by to vést tomu uzavírání, jako je prostě, protože jsem toho přehlcený, tak nejsem schopen, mám ten přesně ten fear of content, jo, to bylo přece to motto toho berlínského bienále, no, to máte skoro všichni, jo, že vám něco jako, posílat, jsme úplně zoufalí z toho, že jako se bojíme, oni si to neotevřou ani, že jo, prostě nic, tak, jo, protože máte ten strach, že jste toho přehlcený. Ale zároveň se musíte naučit prostě fungovat, ty informace třídit a jakoby, jo, nacházet ty referenční rámce a ty obrysy a ty obecný, nestratit se v tom. Ale to je obecně asi, celá ta společnost s tím má problémy, ne? Tak to víme, že? Ne? To je informace, nebo já nevím, maminka, co mi posílá vždycky, nebo tak, nebo ty hrůzy. Ale pak jsem taky důležitý, zase jsem tam říkal, jo, že si taky myslím a je to vidět a je to na vás, jo, že, to, že prostě vy jste fakt ty první generace, která jako tím byla zasažena jakoby komplet, jo, že vy jste prostě na těch sociálních sítích byli od toho konstitutivního věku a tohle to něco jakoby změnilo. Jo. Já nevím co, nemám na to nějaký výzkumy a tak dále, ale k něčemu tam jakoby došlo, k nějaký jakoby ty termíny a to vidíme i na té škole, jo, že vždycky ty učitelé, a myslíte, že to jako je to ironie, nebo to je kritika, nebo já myslím, že některé tyhle ty binární jako fundamenty, na kterých to umění stálo, no, jako apropriace a takhle, tak úplně neplatí, jo, jsou nějak rozjitřený a spíše to všechno tak jako protikladný dneska, jo, že možná i ten pocit z toho světa je takový jako, že často máme protikladný pocity, jo? Že něco přesně propadávám tomu a zároveň se tomu bráním, jako, nebo se mi to líbí a zároveň mě to jakoby bolí, jo? Nebo no, že si myslím, že hodně to je to, takový ten zásadní pocit z toho jako světa.